bohů nějak, to právě nahoře všichni, víte, spolu, no. A pak budeme prostě, aby jsme prostě šli jako blíž podně, to je, jako pokud máte zájem, můžete klidně pokračovat jako s levým a jako další a pak jako asi za hodinu budete jako se a to bude lepší, ne? No aspoň jako už nesme prostě ke stole, no. Tak super. Tak co, pojďme dál. Tady tam se jmenuje Home Light. Thank you.
merci, merci, merci.